Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Chci se omluvit, že zní asi trošku jako trošku rozbitě, skojila mě nějaká jarní klasická viróza, jako to mám ve zvyku. Každopádně před nějakou dobou jsem zahrál tuhle bitvu s E25 a pokud se nepletu, bohužel už není v obchodě. Zapomněl jsem toto video vydat, když byla v obchodě. Ale myslím si, že to je bitva, která stojí za to, abych se o ní s vámi podělil. Je to na mapě Canyon právě s tímto Švábem. No a já jsem se rozhodl jít na mid, protože jsem velmi pohyblivý, mám kamo, mám depresi a na tom midu se dá s tímto strojem docela dobře operovat, jak uvidíte. Dal jsem tady hned ránu Tigrovi, rozsvítil jsem se a hnedka tam musím couvat. Jelikož právě ten mid je super, že takhle můžete nastřílet tanky, který přijíždí v podstatě na ten jižní flank, dá se říct, že tam dolů, na minimapě dolů, jinak to je ten jižní flank. Hledám si tady pozici, abych mohl ne na to Tigra nebo ho začít nějak střílet. On mě ocinkal, já mu dávám ránu, nabíjím adrenalin a protože tento stroj s adrenalinem nabíjí že pod 3 sekundy, 27 s alfou 160, tak jsem věděl, že si toho Tigra ustřílím dřív než on zabije mě a získám tak velmi krásný damage do začátku. Takže touto ranou nyní Tigra dokončím, takže jsem si ho s farmem jsem skoro úplně celýho, můj tým mi teda s ním trošku pomohl. Plus ještě rána do kometa, takže už mám hezky po první minutě a půl krásný nástřel, nějakých 1500 HPček, první kill. No a vidím, že to je tady té 150 u nich u báze. Přesnost tohoto stroje, co takové chování, a vidíte, že i pancíř, už jsem ocinkal druhou ránu, i když to bylo teda štěstí. Tak jak jste nízký, když vám trefí ten mantlet, tak není vůbec snadný vás nějak jako zaměřit, pokud máte třeba ještě tank, který má trochu horší chování díla. Tento stroj je velmi nízký, má 8 stupňů deprese a to mi krásně umožnilo si tedy rozpárat tu T150 do kopulky, aniž by mi on dal její jakoukoliv ránu. Taky jsem si ji sfarmil skoro celou, můj druhý kill. No a nyní to je 3-3 a ten můj tým na tom, tam přede mnou na tom jižním flanku už trošku padá. Takže já nyní se to musím rozjet a rozsívat tam trošičku bídy a bolesti. Je tady T71, dávám jí ránu, podařilo se mi zapálit. Komet je nepříjemný, má velmi vysoké poškození za minutu, rychle nabíjí. Dostal track, já jsem mu dal tím pádem díky tomu dvě rány. No a nyní mám znova obnovený adrenalin, který si teď nabíjím a opět nabíjím 27 s alfou 160 a není vůbec problém si pro mě střílet. T34 je jednička dozad, která na mě nekouká s tímto brutálním poškozením za minutu. Ani jsem mě pořádně nějak nevšiml, teďka se mi teda schoval za kámen, takže já jsem tady přišel trošku damage. Je to 3-3, takže pořád to není ještě 100% výhra, ale v tento okamžik je ta 34 jednička už nahraná, protože jsem si na ní prostě najel, on mi nevěnoval pozornost, nastřílel jsem si ho tak strašně moc, že se mi ho podařilo i zabít. Můj třetí kill, no a ještě tam zbývá, pokud jsem nepletu, KV3, právě ta T71. KV3 tady dám z otočky, noscope, docela pěknou ránu. No a přece jen rád bych si ještě něco málo nastřílel. Podaří se mi tady ještě ukrást kill do té KV3. No a to jako nese tu bitvu. Vidíte, že měla 2,5 minuty, 3,5 minuty. Ale bitva výsledkově to byla velmi slušná. 4344 damage. Tímto strojem není tak úplně snadný si nastřílet M-ko, High Caliber válečník a protože to byly narozeniny, tak mám 10 290 expů a 260 000 kreditů. Takže opravdu nádherné narozeniny. 1372 base expů, 4 killy. Myslím si, že jsem týmu výrazně pomohl vyhrát tuto bitvu. Je to jedna z mých nejvíc damageových her z E25. Ono se to nezdá, ale díky té alfě není tak snadný si s ní nastřílet tolik. Moje efektivita střelby byla fakt super, 30, 30 a 29, takže ze 30 rán jsem pouze jednu, všechny jsem trefil, pouze jednu jsem nepenetroval. Já si myslím, že docela obstojné. Tak jo, takže to by byla teda, to byl teda Šváb, video se jmenuje nenápadný, protože nepřijel do mě vystřelil, pokud se vledu dvakrát a přijel jsem s plnýma HPčkama, něco takového, takže fakt super. Takže já doufám, že se vám toto kratší video líbilo. Pokud ano, určitě ho můžete ohodnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikly další videa z mé tvorby. Já jsem Nemocný Xero, moc krát děkuji za sledování. Mějte se moc hezky a ahoj.